Čas. Můžete nám k té události něco říct? Co bych tomu jako měla říct? Zástava. Chceš zavolat policajty? Nevím. Je vám známo, jaké je užití dolzinu ve vašem oboru? Zpomaluje srdeční činnost. Jak dlouho mě znáš? 35 let. Přece ti musí být jasný, že tohle je úplná kravina. Mami! Obvinili mě z vraždy. Doufám, že jste se nepřiznala. Já jsem nikoho nezabila. Nikomu nic neříkejte. Potřebuju jenom víc času. Něco jsme našli.